Calvano z Vino Porto. Zelená Fernet vodka. Je tam výsada, která je pachně trochu, ale nevím. To bylo velmi kyselé. Úplně ma triasalo, ako keby bolo 20 stupňov pod nulou. Neskáč mi do reči, prosím ťa, dobre? A teraz už to myslím vážne. Tak ja som nevychovaná. Nová séria Bez servítky. V pondelok o 17.50 na Jojke.